90 něco. 90. Čau, děcka. Já mám tak strašnou depku, jako. Já spím v tomhle. Mě nic horšího za posledních 5 let nepotkalo, takže od 15 nic horšího. Mě je tak smutno, že jsem brečela. To není všechno, já jsem brečela se slzama. A to se moc teďko nemaluju. Tak vám klidně můžu říct důvod, proč tohle celý se děje. Mě zradil můj borec. Já jsem chtěla říct, že třeba jsem tak seděla doma a myslela jsem na svůj život, ne? Na svou vnitřní prostě nějakou pohodu, na to, co bych chtěla dokázat, jak... Já jsem vlastně zjistila, že abych chtěla být jenom tak obyčejnsky šťastná. Prostě jako normální lidi, něco jako, že... Já nemusím prostě lítat do Paříže pokaždý, když mám svátek nebo narozky, nebo... Mně to stačí na Silvestra. Já nepotřebuju prostě super drahý boty, mně stačí drahý a... Možná hrozně pomohlo, ne? Kdyby tady seděl někdo, nějaký kluk, nebo klidně i starý pán, který by se mnou žil takový ten normální, hezký život, ne? Jakože nějaký loftový byt a v Praze někde v centru. Já nevím, chata někde na Šumavě. Tam bych klidně se starala třeba i o psa. O kytky teda ne, já se nebudu hrabat v hlíně, já nejsem prase, že jo. Já nechci nic víc, než být obyčejnsky šťastná. Takže se teďko ptám, je tady někdo, kdo by se mnou dokázal být obyčejnsky šťastný? Ne. Který kreten to řekl, jako. Fajn, takže buďte blond.